V sobotu 14. června se v Doubravici konal festival Ochotnického divadla s názvem Doubravický divadelní den. Letos v pořadí už třetí. Program zahájila v 11 hodin společnost Podkova jihočeského folklorního souboru Kovářovan z Kovářova. A na úvod si kovářovští vybrali veselou pohádku, jak dostal Kuba Mariánku za ženu. Příběh byl plný písniček pro malé i velké diváky. Festivalové odpoledne začalo klasikou. Kdo by neznal Rumcajse od Václava Čtvrtka? Pohádka vypráví o ševci, který se nedobrovolně stal loupežníkem. Diváci se dozvěděli, kdo všechno mu v lese Řáholci pomáhal a jak přechytračil jičínskou vrchnost. Účinkoval divadelní soubor Josefa Kajetána Tyla z Českých Budějovic. Další inscenací, tentokrát loutkovou, byl Černý mstitel na bílé klisně. Přijel do zapadlé krčmy kdesi v prérii a události tak nabrali pořádný spád. Příběh v podání jabloneckého souboru loutkářů Vozichet byl tentokrát určen spíš starším dětem, mládeži a dospělým. Jo, není to jednoduché. Z autorské dílny Jeana Clauda Islera je skvělou crazy konverzačkou. Co vše zapříčiní jedna malá lež, se od divadelního souboru Josefa Kajetána Tyla dozvěděli diváci ve večerních hodinách. Pane starosto, letos se koná třetí ročník divadelního dne. Kdo tehdy přišel s nápadem? Na nápad udělat divadelní den v Doubravici jsme přišli v podstatě náhodou, protože díky Václavovi Krištůfkovi u nás běží už asi 8. rokem představení ochotnický a vždycky pro dospělí. A jednou jsme seděli samozřejmě v hospodě a meditovali jsme, jakou pozveme a co budeme hrát divadelní den, nebo respektive divadelní představení, a náš kamarád a spolubydlící v Doubravický Petr Doufar říkal, ale můj táta taky jede v ochotnickým spolku, on by taky rád hrál. Tak jsme říkali, no to je blbý, teďko někoho vzít, někoho ne. Ten Václav říkal, co, tak uděláme divadelní den, tak budou soubory dva. Pak z toho vyšly soubory tři, no a tím to začalo. Hrajeme ten třetí ročník, a už ale na Doubravici bylo 8 ročníků. A většinou to byly večerní představení a tento třetí ročník a ty dva předchozí byly celý den, dopoledne jedno dětské představení, odpoledne jedno nebo dvě dětská představení a večer o 9. nasvíceno jako na točně českokrumlovské pro dospělé. Pane starosto, bylo by dobré zmínit i sponzory. To máte úplnou pravdu. Tenhle ten počin vzniknul na popud spolku Filipovec, které občanské sdružení, které v naší obci funguje, a víceméně kromě toho má takovou starost o to, aby se nám tady dobře spokojeně žilo, dělá spoustu akcí pro občany a finančně to zastřešuje obec Doubravice. V letošním roce jsme obdrželi i dotaci od krajského úřadu. Kolik návštěvníků v průměru bývá na této akci? Ta návštěvnost se nám postupně zvyšuje. V loňském roce jsme měli celkovou návštěvnost přes 300 lidí. Dneska to bylo, ráno bylo celkem asi 80 návštěvníkům. Teď je to trošičku slabší a to je vždycky, to odpolední představení bývá vždycky slabší. Večer to bude zase boj o židličky. Jak se ukázalo, i v Doubravici u Českých Budějovic, která je součástí mikroregionu Pomalší, je o divadlo velký zájem. Popřejme tedy doubravickým a jejich divadelním festivalům zdar i do dalších ročníků.